máme na recenzi skutečnou vlajkovou loď mezi čluny, Alba 650. Takže začněme s její příďovou částí. Zde je instalován elektromotor na montážní desce od společnosti Marinak. To není jen uchycení pro motor, umožňuje také instalaci dalšího vybavení. Světlometu, videorekordéru nebo kamer. Přední paluba u Alba 650 je opravdu impozantní. 2 metry uprostřed pod brankami mezi konzolami a 1,90 m v nejširším místě. Zde je instalováno moderní kování od evropských značek z nerezové oceli. Držáky na pruty bezpečně upevní vaše pruty při přepravě při jakékoliv rychlosti a ventilační mřížky. Zajišťují cirkulaci vzduchu ve vašich úložných prostorech. Úložné prostory jsou pohodlné a prostorné s geometrií, která umožňuje efektivní využití prostoru. Pro skutečné milovníky rybaření je k dispozici úložný prostor na pruty. Pojme až 10 prutů o délce až 2 a 7 metrů. Kromě toho umožňuje přístup k trakční skupině baterií a nucené ventilaci. Konzole Alba 650 jsou skutečným uměleckým dílem. Jsou široké a navržené pro instalaci jakýchkoliv gadgetů a elektroniky. Snadno umožňuje instalaci 2 echolotů na řidičské konzoli 12 a 15 palců. Ale ani navigátora jsme nenechali nudit se a nainstalovali jsme další přístroj. Jsou instalovány frézované opěrné rukojeti čelního skla a bezpečnostní rukojeť s podsvícením. Podsvícení, stosy přihrádky a přístrojové desky sedět v Alba 650 je skutečným potěšením. Sedadla jsou navržena společností Marinak. Nejsou jen stylová, ale také pohodlná. Mají vestavěné vyhřívání a stylovou perforaci. Jsou instalována na tlumičích stejné společnosti. Taková kombinace je skutečným komfortem na vodě. Pro pokrytí podlahy byly použity nejlepší materiály. Přední a zadní paluba jsou pokryty námořním kobercem. Kokpit je vyroben z materiálu EVA od Fildek. Je to moderní, trvanlivá a pohodlná varianta, která se stále častěji používá v lodích. A také je zde pohodlný úložný prostor mezi sedadlem řidiče a spolujezdce. Máte rádi chladné nápoje během jízdy? Alba 650 má 2 úložné prostory s možností chlazení nápojů. Další vychytávkou jsou sklápěcí sedadla s vestavěnými organizéry. Na obou stranách lodi odpočinek s přáteli na vodě se stává ještě příjemnějším. Pokud složíme zadní řadu sedadel, získáme obrovskou rybářskou platformu. Šířka 212 cm a délka 193 cm. Zde je umístěn aerátor na 110 litrů. 2 schránky na osobní věci. A také schránka má by pro přepravní stan, aby byl vždy po ruce. Alba 650 má uzavřený systém odtokových palivových hrdlů s automatickým otevíráním. Bezpečnost a pohodlí především. Alba 650 je navržena pro instalaci motoru až do 300 koňských sil. Je zde instalován ve spojení s hydraulickým zvedákem, což umožňuje regulovat maximální výkon ve vodě. V této lodi je vše promyšleno, včetně žebříku pro koupání a kotvícího světla. To vše činí Alba 650 skutečnou vlajkovou lodí mezi čluny. Takže Alba 650 je kombinací pohodlí, moderních technologií a praktičnosti. Děkuji oficiálnímu prodejci Land Rover Kyiv na Odeské náměstí za poskytnutí automobilu pro tuto recenzi.